Chtěl jsem být ten, jakože, co se rejpe v mrtvolách, doktor, jak se tomu říká. Patolog? Patolog, jo, chtěl jsem být patolog, ale pak jsem zjistil, že bych na to musel vystudovat medicínu a to mi bylo jasný, že bych nedal, protože to je strašně moc A učení. kdybychom šli ještě víc do mládí, tak si chtěl být prezident, kosmonaut a popelář, no. Člověče, to úplně nevím, já si na tohle to úplně Já jsem nespomínám, že chtěl být jsem popelář, to takové vím. věci. Jako ten popelář je takovej, no, to chtějí asi To bylo všichni, super, ale... ty vole, jak jsi tam vrazil tu popelnici a tou pákou si ji prostě zvednul No. nahoru, jako A ty. hlavně můžeš jezdit zezadu na tom autě se držet, prostě. Akorát teda ti nedojde, že i když prší, tak musíš jezdit na tom autě. Takže se I když hrabeš je venku prostě. 45 stupňů, tak musíš jezdit zezadu A na tom je to autě. těžký, no. Na prd, no.